Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa a jedná se zase o přečteno, takže budou to další dvě knížky, které jsem přečetla a už je to teda delší dobu, co jsem je přečetla a stydím se za to, že to natáčím až teďka, ale prostě nebyl čas. Jedná se tady o tuhle bychličku Illuminae a jedná se o tuhle krásnou malou knížičku Bajky Barda Beedleyho. Myslím si, že Illuminae už všichni znáte, protože už to tak jako proletělo mezi booktuberama a lidma, co prostě čtou. A myslím si, že se přikláním k té straně, že tahle knížka je fakt dobrá. Jedná se teda o sci-fi, napsali to dva spisovatelé, můžete je vidět přímo tady, a jedná se o Kaufmanovou a Christopha J. Hezký jména. Musím říct hnedka na začátek, že pokud tuhle knížku začnete číst, tak si na ní udělejte čas. Vyhraďte si na to třeba dvě odpoledne a tím můžete přečíst kuse nebo jedno pro rychločtenáře, nebo vlastně pro rychločtenáře i tak pár hodinek. Protože ta knížka se opravdu čte neuvěřitelně rychle. Jsou tam prostě pasáže, které proletíte během pár sekund prostě. Jde to hlavně kvůli tomu, že vlastně ta knížka je opravdu tak jakože zvláštně a zajímavě napsaná takovýma prostě zápiskama, e-mailama, různý hlášení, jak třeba od doktorů, je tam hodně cenzur, vlastně co třeba nemají vidět obyčejní lidé, ale co se vlastně jakože může dostat a co se ven nemůže dostat. Říkám, abyste si na to vyhradili nějaký čas, protože mě docela mrzelo, že já jsem tu knížku začala číst, když jsem opravdu neměla jako zrovna moc času a vždycky, když jsem si ji třeba vzala před spaním, tak jsem za chvilku usla. A potom vlastně jsem dočetla asi polovinu knížky během asi 3 hodin u lékaře a když jsem jezdila šalinou a autobusem a takhle. A byla jsem do toho tak zažraná, že jsem normálně přeslechla i volání prostě sestřičky k doktorovi. A byla potom trošičku teda jako prudérní a naštvaná, ale to se prostě nedalo od toho otrhnout, protože ta knížka je fakt hrozně zajímavá. Tady tahle knížka se odehrává v budoucnosti a to zrovna v roce 2576. A opravdu mi trošku připomínala Vetřelce, hlavně z toho důvodu, že teda se většina toho děje odehrává na vesmírných lodích. Jsou tam teda takové ty červí díry a je to tam všechno takové jako docela hezky popsané. A je tady taková vlastně i jako milostná zápletka, která si myslím, že se tam jako hodila, líbila se mi tam, nebylo to nic těžkopádného a bylo to právě i díky tomu takový zajímavější. Sci-fi, co se týče prostě filmu, vyhledávám, mám ho ráda, ale co se týče knížek, jsem se k tomu ještě tak nějak nikdy neodhodlala a tohle je právě asi první knížka, kterou čtu, co se týče sci-fi. Jako jo, myslím si, že to je pro mě takový těžší čtení, protože opravdu ta fantazie vám tam musí zapracovat, protože není to nic, co by se odehrávalo prostě v tomhle čase a nemáme tady žádné červí díry a nemáme tady prostě nic ohledně jiných planet, máme tady jenom naši planetu a musíte si opravdu prostě víc představovat, co se týče toho světa tam uvnitř té knize. Ale myslím si, že se mi to povedlo a že jsem si to dokázala představit. Takže na planetě, kde vlastně je pár, o které jsem vlastně už tak nějak trošku mluvila, co se týče té milostné záplatky, a stane se tady nějaká katastrofa, útok tady na tu planetu a oni tady tyhle dva lidé se kvůli tomu rozdělí a každý je na jinačí vesmírné lodi. Začnou přicházet na to, že vlastně byl vypuštěn nějaký vir, který nakazí lidi, ze kterých se pak stanou něco jako živí zombíci, ale oni to tam takhle jako přímo nepopíšu, že jsou to živí zombíci, ale trošku to na mě tak jako působí, že by to takhle mohlo vypadat. A potom tady taky se jedná o to, což mi přišlo fakt hrozně zajímavý, že vlastně umělá inteligence, která ovládá celou loď, kdo se třeba viděl právě nějaký takovýhle sci-fi filmy, tak to mi třeba taková ta hlava, která jako mluví za tu loď, to je vlastně, nevím, třeba jmenuje se, já nevím, Mary, jo, takže oni vlastně mluví k ní a ta Mary ovládá třeba celou tu loď jako za ty lidi. Ale vždycky tady ta umělá inteligence je ovládaná lidmi a tady právě převezme tu vládu ona sama a dá se říct, že nějak tak jako ožije. Myslím si, že tady tohle právě jako oživilo opravdu ten příběh a já jsem normálně chvilkama, jako tak nějak, byla i na straně té umělé inteligence a bylo mě jí líto. Já nevím, no, jestli to takhle třeba někdo měl taky. Ale prostě bylo to strašně zajímavý díky tomu. Já bych to asi nějak víc už nerozpitvávala, tady ten příběh. Mělo to fakt zajímavý potom zvraty ke konci. Dokonce jako se tam stala i věc, kterou bych třeba nečekala a to víte, že já hodně předvídám. Takže jsem byla ráda, že mě dokázalo něco překvapit. V téhle knížce je teda pár takových i nechutných prostě scének, ale mě tohle nevadí. Nevadí mi to.
A taky se mi potom ke konci líbí, že oni vlastně, jak je takový to klasický poděkování tomu a tomu, tak oni to zakomponovali do takového jako příběhu, který právě jako jsou v tom příběhu scénky přímo z té knihy a přirovnali to k různým lidem, co jim pomáhali, což se mi strašně líbilo. Takže zase jsem se tady jako něco založila a je to teda... Je právě jako kolikrát jsou prostě pasáže, kde si ty lidi neberou servítky a je to třeba ještě jeden takový výlet a vytrhnu vám oči z důlku a vyjebu s váma tak, až budete litovat, že vaše máma neřekla tátovi, že jí bolí hlava místo, aby si vás nechala naložit do odpalovací rampy. Myslím si, že jste všichni pochopili, o co tady šlo. Potom třeba oni posílal takový zprávy, kde prostě tu zprávu, kde je všude napsaný promiň, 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 vykreslili takové růžičky. Potom je tady taková zajímavá otázka, co je kniha? Takže jako vy mě chcete říct, že v budoucnosti se nebude vidět, co je kniha? Takže tady tuhle knížku rozhodně doporučuji, já si myslím, že stojí za to. Teďka už vlastně i druhý díl venku, takže já se na něho určitě chystám. A ten druhý díl má být vlastně, myslím si, že ten samý příběh, ale vyprávěný úplně jinačíma lidma. Takže by mě fakt jako hrozně zajímalo, co tam bude. Ale nejsem si jistá, jestli to byla tady tahle knížka, nebo to bylo třeba úplně o ničem jiném, ale myslím si, že jo. Tuhle knížku jsem opět zařadila do čtenářské výzvy a to kniha, která se odehrává v budoucnosti. Tak potom tady mám teda bajky Barra Beadleyho a já teda musím říct, že jsem strašně ráda, že se ke mně ještě dostala tady tahle stará verze, protože je fakt uchvatná. Nic proti tomu novému vydání, ale tohle si myslím, že je prostě epický a skvěle se k tomu tématu a k Harry Potterovi hodí. Jak teda asi všichni víte, tak tady tuhle knížku napsala J.K. Rowlingová, takže ta, co napsala i Harryho Pottera. A já jsem teda moc ráda, že jsem si tuhle knížku už konečně přečetla. Je tady teda 5 bajek. Myslím si, že všichni znáte hlavně tu o 3 bratří, které je vlastně přímo i v knížce nebo ve filmu Harry Potter. Tady tahle knížka je teda i krásně ilustrovaná, má tady spoustu krásných prostě kreseb. Tady v téhle knížce teda najdete 5 bajek, Čaroděj a skákající hrnec, Fontána příznivé sudby, Mágovo chlupaté srdce, Králice Alice a chechtavý pařez a Příběh 3 bratří. Což jsem teda už říkala, že všichni znáte. Mě by právě zajímalo, jak tady tuhle bajku se díváte vy, protože když si vlastně vezmete ty 3 bratří, tak jeden je vlastně sobecký, protože chce být prostě nejlepší na světě, chce vždycky všechny porazit, takže má bezvou hulku. Druhý vlastně má teda kámen zkříšení, který chce jako přivést zpátky tu svou milovanou a pak zjistí, že stejně jako to nejde a sám si vezme život. No a nakonec tedy teda ten poslední bratr, který je nejchytřejší, řekne si o neviditelný plášť a díky tomu přežije nejdýl ze všech a má normálně potomka a ten potomek vlastně získá zpátky ten neviditelný plášť. Mě by zajímalo, co byste udělali vy, kdybyste měli volbu, co byste vlastně si jako mohli od smrti požádat, jestli byste chtěli tu moc něco změnit a nebo prostě být nejlepší a nebo prostě byste byli skromní a chtěli byste akorát prostě dožít co nejdýl a napadlo by vás to, prostě říct si o ten neviditelný plášť nebo o něco, co by vám mohlo nejdýl prodloužit ten život. To by mě zajímalo, jakože jak byste to udělali vy, protože já nevím, jestli by mě třeba v tu chvíli napadlo nemít třeba bohatství, i když já třeba jako říkám, že prostě bych byla nejradši, kdyby nebyly peníze, ale jako chtěla bych prostě třeba jako mít ten život takovej, abych ho měla nějak bezstarostnej, aby jsem měla prostě jako fajn, abych nemusela právě furt řešit tu finanční stránku, protože v téhle době si myslím, že to je snad jako věc, která se řeší úplně nejvíc a když člověk tady tuhle stránku má vyřešenou, tak samozřejmě jsou potom další věci, které dál řeší, protože si myslím, že celý život je o tom nějaký ty malý cíle jako si plnit a dál se furt někam jako posouvat. Takže jako vím, že bych se našlo i něco jiného, než by byly peníze, ale myslím si, že to řeší prostě spoustu věcí. Tak jako, co byste udělali? Řekli byste si o tu věc, která prostě vás nejvíc trápí, nebo byste přemýšleli tak hodně do budoucna a vyřešili byste vlastně celý ten život tím, že byste si řekli o něco jako je neviditelný plášť. To by mě opravdu zajímalo. Potom, co se týče těch bajek, tak se mi tam teda ještě líbila ta fontána, jak se to jmenovalo? Jo, Fontána příznivé sudby. Příběh, který vlastně vypovídá o tom, že žádný vaše štěstí nezáleží vlastně na tom, že nějaká fontána, do které si vlezete, tak to štěstí prostě jako k vám přijde díky tomu, ale jde to vlastně o tom, co máte v hlavě a jak se to tam nastavíte a co třeba pro to uděláte a jak se zachováte. To se mi strašně jako líbil ten příběh.
Potom se mi teda líbí takové ty poznámky pod čarou od Albuse Brombála, kde vlastně teda jako se dozvíte, že všichni tady ty bajky se vyprávěly v různých rodinách jinak. Jde vlastně o to, že třeba některé ty bajky jsou takové jako hodně krvavé nebo hodně takové prostě jako nekompromisní a v mnohých rodinách, v těch čarodějnických rodinách, nechtěli říkat původní ty bajky, takže si je prostě předělali, ale zase v určitých rodinách je řekli tak, jak jsou. Takže potom vlastně docházelo v Bradavicích to, že ty bajky každý viděl jinak a hádali se kvůli tomu. Takže jako to se mi tam prostě líbí, že to mi takhle prostě dopsaný. A strašně se mi líbí, jak prostě Rowlingová přemýšlí jako dopředu a spojuje všechny jednotlivé dílky dohromady. To je fakt jako neskutečný. To se mi fakt strašně líbí, jak ona prostě jako vymýšlí to tak, aby to nějak dávalo prostě jako smysl potom i dál. Fakt jako skvělý. Potom se mi tady teda líbí, že vlastně oni tady rozeberou tu bajku a napíšou k tomu, proč Beedly napsal tu bajku a podobně. A je tady třeba teda vysvětlení, že navzdory tomu, že jsou podle Beedlyho dva ze zmíněných tří předmětů krajně nebezpečné, navzdory jasnému naučení, že dřív nebo později smrt přijde pro každého z nás, nepatrná menšina kouzelnického společenství dodnes věří, že nám Beedly posílá začifrovaný vzkaz, jenže pravým opakem toho, co v pohádce napsal, a že jedině tato menšina je natolik chytrá, aby jeho vzkaz pochopila. Tady tuhle knížku prostě doporučuji. Je čtivá, krátká, poutavá, vystihuje prostě ten kouzelnický svět, který jako já miluju a strašně ráda se do něho vracím a strašně ráda bych se chtěla vrátit k tomu, že si všechny ty knížky, co vydala, tak prostě přečtu znovu. Ale já jsem je prostě přečetla před 10 lety a mám tolik knížek, co chci číst, že jako nevím, kdy se k tomu vrátím. Možná z toho udělám takové doplňkové knížky, že prostě když nebudu chtít číst to, co čtu, tak se vrátím k Harry Potterovi. Určitě teď tuhle knížku všem doporučuji. Kdo prostě milujete Harryho Pottera, běžte do ní. Samozřejmě tuhle knížku jsem zařadila do čtenářské výzvy a to je pohádková knížka. Tak jo, tohle je zase pro dnešek úplně všechno. Mějte se krásně a zase u dalšího videa. Čau. A mějte něco lehká. A... já ani vlastně nevím, která se mi nejvíc líbila víc. Nejvíc líbila nejvíc.